Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na druhém odpoledním panelu ze tří. A jsem ráda, že jste zavítali tady do naší místnosti, kde budeme diskutovat ústavy. A sice jestli ještě dnes, 21. století, potřebujeme ústavy. A celé to máme zarámováno samozřejmě diskuzí o standardech sociálních služeb, o deinstitucionalizaci jako možné další cestě rozvoje. Já zde vítám naše hosty, řečníky a řečnice. Představím je všechny po pořadě. Po mé levé ruce první sedí paní Miluše Horská. Předem, stejně jako dopoledne a stejně jako u předchozího panelu, vynechávám vaše tituly, protože jich je mnoho a nejsme na akademické půdě, tak doufám, že mi to odpustíte. Medailonky všech řečníků a řečnic máme na webových stránkách, takže tam to najdete komplet. Paní Miluše Horská je předsedkyní výboru pro sociální politiku Senátu České republiky. Je od roku 2010 senátorkou pro Pardubicko, Chlumecko a Přeloučsko. A v Senátu se věnuje právě sociální politice a je také člověkem z praxe, protože dlouhodobě pracuje jako ředitelka školy, a to sice školy, která se věnuje dětem a mladým lidem s mentálním a kombinovaným postižením. Je to vlastně její celoživotní zkušenost, kterou právě potom uplatňuje v té politice. Tak vítejte. Děkuji, dobrý den. Dále vítám paní Dagmar Žitníkovou, kterou již znáte z úvodního panelu naší zahajovacího úplně prvního na konferenci ráno. Paní Žitníková zopakuje, že je předsedkyní odborového svazu zdravotnictví a sociální péče České republiky. A je to původně zdravotní sestra a záchranářka, takže člověk na nejvýše povolený. Dobrý den. Dobrý den, hezké odpoledne. Dále sedí pan David Pospíšil, kterého představuji již dnes po druhé, tak doufám, že to nepopletu. Pan ředitel řídí odbor sociálních služeb a sociální práce na MPSV. Takže vlastně zaštiťuje tuto konferenci celou a dříve působil na krajském úřadě a pracoval i v neziskovém sektoru v Domě světla, Česká společnost pro pomoc lidem s AIDS. Věnuje se veřejné a sociální politice velmi dlouho a pod jeho gesci spadá oblast právě sociálních služeb, lidských práv, sociálního bydlení. Spolupracoval nebo podílel se na, zaštiťoval reformu sociálně zdravotního pomezí, sociálního bydlení a sociálních služeb. Dobrý den a vítám vedle pana ředitele také paní Milenu Jónovou. Paní Jónová je radní hlavního města Prahy, a to sice pro oblast sociální politiky a zdravotnictví. A působí zde v této funkci od roku 2018 a věnuje se zejména kvalitě a inovacím v sociálních službách, a to už od 90. let. Dobrý den. Dobrý den. Dále máme pana Horeckého. Já se vás nalistuji. Pan Jiří Horecký je prezidentem Unie zaměstnavatelských svazů České republiky a také předsedá Asociaci poskytovatelů sociálních služeb České republiky, takže za zaměstnavatele. Působí také velmi dlouho v sociálních službách, a to sice od roku 1999. Nejprve jako ředitel neziskové organizace a posléze i příspěvkové organizace. Takže vlastně ty sociální služby zná úplně ze všech možných úhlů pohledu. Dobrý den. A jako poslední sedí pan Pavel Šotola. Pan Šotola je místopředsedou Komise Rady pro sociální věci Asociace krajů České republiky a je členem Rady Pardubického kraje a v této radě je zodpovědný za sociální péči a neziskový sektor. Dobrý den. Dobrý den. Takže zde máme mix výkonných politiků a odborníků, máme zde odbory i zaměstnavatele, je nás hodně a máme hodinu. Takže pojďme se pustit do toho, jestli máme nebo nemáme mít ústavy a co s tím budeme dělat. Já bych začala úplně jednoduchou otázkou.
A sice jsme zemí ústavů, je Česká republika takový ten image, který stále možná trošku převládá. Jsme vlastně zajišťujeme primárně tu péči v ústavech, nebo už nikoli. Je to pravda, není to pravda? Poprosím, pane řediteli, vás, abyste nám odstartoval ten výchozí bod debaty, abychom věděli, kde se nacházíme. Ona se to může zdát jednoduchá otázka, ale ona je velmi složitá, protože první je potřeba si vydefinovat, co to vlastně ten ústav je. Každý ho trochu vnímá jinak. A je pravdou, že nemáme nikde legislativně ukotveno, co je ústavní a co je například komunitní sociální služba, o co jsme se třeba snažili i v té novele zákona o sociálních službách. Takže ten pojem vnímá každý trochu jinak. Určitě nejsme tou zemí ústavu, kterou jsme byli před rokem 89 a před vznikem zákona o sociálních službách. Tam je prostě vidět značný jakoby progres, značný vývoj. A pokud mluvíme o ústavních službách, tak jsme se primárně zaměřovali na osoby se zdravotním postižením. Až teprve teď se otvírá ta debata i o ústavní péči ve vztahu k seniorům. Ale co se týče osob se zdravotním postižením, tak bohu díky za to, že hodně těch velmi nevyhovujících ústavů typu zámků nebo bývalých nějakých továren a prostě objektů, které byly zcela nevhodné pro poskytování sociálních služeb. Takže ty zámky a podobně kraje ruší a přestupují na tu komunitní péči. My jako za rezort máme nastavovat ty základní podmínky a finanční zdroje, takže operační program zaměstnanost velmi výrazně jakoby pomáhá k tomu, aby se tyhle ty služby transformovaly. A díky tomu zhruba ročně 1500 klientů z těch typicky ústavních služeb přechází do chráněného bydlení, do komunitních služeb a podobně. Ale reálně žádná evropská země, pokud se budeme pohybovat v té evropské zemi, nemá jenom komunitní služby typu třeba 18-10 klientů. Taková země v Evropě neexistuje. Vždycky se tam vyskytují i nějaké služby, které mají 50-100 klientů. Důležité ale na druhou stranu je, a to je to, o čem jsme třeba mluvili i v tom minulém bloku, zajistit jim ten maximální nezávislý život. To je nejenom o tom dispozičním uspořádání, ale i o tom, jak ta služba funguje, jak je zajištěn personál a tak dále. Což jsou i mimochodem právě požadavky Evropské komise po České republice. Ale asi se úplně, a tím už budu končit v tom úvodu, nezbavíme nebo nezrušíme všechny sociální služby pobytového charakteru, bez, jestli jsou to pro seniory nebo pro osoby se zdravotním postižením, nad třeba kapacitu 18. To není reálná možnost prostě České republiky a není reálná možnost to, aby například každý senior měl vlastní rodinný baráček, kde bude se třema, se čtyřma dalšíma klientama a bude jim zajištěna péče. Bylo by to určitě hezké, ale taková jako není možnost prostě České republiky, ale ani jiného evropského státu. Děkuji za ten úvod. Pojďme si trošku zmapovat ten názorový mix, který možná v tomto panelu bude panovat. Tak já vám dám slovo takhle postupně, kdybyste se mohli zareagovat na to, co říká pan ředitel a vyjádřit k té první otázce. Tak pane radní. Tak zkusím stručně odpovědět na ten dotaz. Já si osobně myslím, že jsme stále zemí ústavu. Samozřejmě to má tu historii, o které mluvil i pan ředitel před rokem 89. Ta situace se lepšuje, nicméně stále řada poskytovatelů sociálních pobytových sociálních služeb, zvlášť pro osoby se zdravotním postižením, ale i třeba pro seniory, kteří jsou zároveň správci hradů, zámků, bývalých klášterů a jiných nevyhovujících budov. A
ale myslím, že se to dá změnit. Já můžu říct naši zkušenost, my máme v našem Pardubickém kraji za cíl úplně opustit ústavní formu péče, řeknu pro všechny cílové skupiny. Samozřejmě u těch seniorů tam je to jako specifický a spíš běh na dlouhou tráť, ale co se týká osob se zdravotním postižením, tak vlastně z těch 800 klientů, které máme v našich zařízeních pobytových, tak už asi 550 jich je v běžné komunitě, takže vůbec, když pojete okolo, nepoznáte, že se jedná o nějaký ústav nebo že tam vůbec žijí lidé se zdravotním postižením. Stejným trendem jdeme v opouštění ústavní péče pro děti dětských domovů, takže už máme 40% dětí mimo ústavy v běžných domech, v běžných bytech, v běžné zástavbě. A samozřejmě i jdeme v tomto trendu i co se týče cílové skupiny osob s duševním onemocněním, což je jako velmi náročné transformovat stávající ústavy s touto cílovou skupinou, protože nikdo, bohužel ta společnost je ještě tak nastavená, že nikdo nechce mít za souseda osobu se zdravotním postižením. Nicméně já to považuji za obrovský zázrak, že se nám v Pardubickém kraji podařilo transformovat jedno zařízení, kdy jsme opustili hrad Rychenburg a dneska hrad slouží veřejnosti, chodí tam zástupy turistů a lidé s duševním onemocněním žijí prostě v běžném prostředí. Zase jsme pro ně sehnali byty, postavili domky a bydlí i třeba v bytě na sídlišti mezi ostatními, což je mnohdy nepředstavitelný, ale dá se, pokud je vůle a chuť, a musím říct zároveň teda i velká politická podpora a shoda, protože jsme samozřejmě čelili různým peticím, tak ty věci se dají realizovat a jde to. A naším cílem je opravdu opustit postupně ústavní formu péče. Teď připravujeme i projekt na komunitní domov pro seniory o kapacitě kolem 20 a máme v kraji dva projekty. Jeden připravujeme my jako kraj a druhý připravuje Diakonie. Takže i v tomto směru se určitě dá dělat spoustu věcí, ale rozumím tomu, že co se týče péče o seniory, pobytová služba, tak samozřejmě tím, že jich je podstatně víc než těch osob se zdravotním postižením, tak je to běh na delší tráť. Děkuju. Můžeme postoupit. Určitě, já se na to zkusím kouknout trošku jinak, jenom jedna reakce ještě na pana radního. Aby jsme to když tak rozlišovali ještě v té diskuzi, ono je dobré ještě rozlišit péče o seniory, kde těch možností je ještě řada a péče o seniory trpící demencí, kde se nám trošku zužují ještě jako v té organizaci té péče náročnosti, počtu přístupu toho environmentu, toho pobytu, bydlení a tak dále. A možná by bylo zajímavé v té diskuzi se dostat i ke zjištěním, které přinesla světová zpráva Alzheimer 2020, jak vlastně je to s tou kvalitou života u lidí trpící demencí velké versus malé zařízení, kontakt s jedním osobou, větší skupiny a tak dále. To když tak nechám na tu pozdější diskuzi. Na otázku, a nejsem v rozporu vůbec s ničím, co říkal pan ředitel, na otázku, jestli jsme ústavní zařízení, pokud se na to koukneme z té pohledy právě Evropy a počet lůžek pobytových sociálních službách v poměru počtu lidí starších 65 let, to zdůrazňuju, protože tím dávám stranou osoby se zdravotním postižením, tam se neporovnávám, tak z pohledu jenom seniorů nejsme ústavní zemí, je to Švédsko, je to Finsko, je to Německo, je to Belgie, je to Francie, jsou to třeba Spojené státy, které mají výrazně větší kapacity právě na tu stárnoucí populaci. A z pohledu tedy vůbec vývoje v České republice za posledních 15 let, možná už je to 17, o 27% klesly kapacity domovů pro osoby se zdravotním postižením, což je skvělá zpráva. Ta smutná je, že to tempo mohlo být rychlejší, ale má to dopady finanční, jsou tam financování z evropských zdrojů, které jsou kolísavé v těch programech. A je tam celá řada bariér, včetně změn politických reprezentací na krajích a přijde k tomu někdo jiný a dívá se na to trochu jinak. Čili tam ta cesta ještě daleká a myslím si, že ještě výrazně může ubývat těch kapacit, nemluvě o těch zámcích, které prostě dlouhodobě by tady neměly být a je to prostě složité. A u domů pro seniory jsou kapacity neměné. Prakticky posledních 10 let je to stejné a relativní pak kapacity klesají. Takže zase v závislosti na stárnoucí populaci nám disponibilní kapacity klesají, ale myslím si, že není potřeba se nějakým způsobem znervozňovat, protože tam, když budeme spíše myslet na ty služby komunitního typu, tak to dokážeme nějakým způsobem zabezpečit a když budeme podporovat i neformální pečující. A to, co je fenomén České republiky, ale i jiných zemí, kde postupuje marketizace, třeba Finska, marketizace a privatizace sociálních služeb, je výrazný nárůst domovů se zvláštním režimem, to znamená těch pobytových zařízení, kde tedy jsou osoby trpící nebo žijící s demencí.
A právě protože veřejná správa tam z více důvodů nedokáže reagovat na tu poptávku tak, jak je na tou nabídkou, tak, jak je ta poptávka, tak zde tedy narůstají ty kapacity soukromé, což neříkám, že je dobře nebo špatně, ale upozorňuji na to, že oni narůstají tam, kde je velká koncentrace lidí. To znamená tam, kde se jim to vyplatí, ve velkých městech a bohužel se nám ty služby stávají méně dostupné v těch menších oblastech. Takže to by byla být samostatná oblast, ta diskuze, protože zde ty kapacity narůstají převážně privátním anebo neziskovým sektorem obecně, nejenom tím for profit, ale obecně neziskovým. A je potřeba se tomu nějakým způsobem věnovat a diskutovat o tom. Děkuji moc. Paní Jonová. Tak já bych řekla, že jsme jednak zemí tedy s historií ústavní a pak jsme i do značné míry zemí, která je ústavní, tedy charakteristická ústavní péčí, ale jsme taky země, kde je vlastně poměrně velká heterogenita toho, jak se kde k tomu vlastně přistupuje. Liší se to například na úrovni krajů, kde já, když jsem přišla do funkce na konci roku 2018, tak jsme si museli s kolegy na odboru sociálních věcí vyjasňovat i základní pojmy, zatímco v jiných, jo, z té oblasti deinstitucionalizace, zatímco v jiných krajích, třeba v Karlovarském nebo v Moravskoslezském, tam vlastně tam už věděli, tam už vlastně měli i zavřené některé, nebo Vysočina, kde měli vlastně ty hrady, zámky už některé zavřené a věnovali se tomu vlastně celou řadu let před námi. Takže je to velmi rozmanité. Pak bych chtěla ocenit, že pan ředitel Pospíšil mluvil o tom, že se začíná vlastně mluvit o deinstitucionalizaci i v oblasti péče o seniory a že v Pardubickém kraji chystají dva projekty s kapacitou 20. To je báječná zpráva. Já si myslím, že to je budoucnost a že vlastně musíme počítat nejenom s tou péčí, ale taky s vývojem technologií, který umožní vlastně vývoj těch služeb, jo, když se zkombinují chytré technologie s chytře koncipovanou péčí, takže se vlastně dá jako ještě jít daleko dál, než jsme dnes. A pak bych řekla, že je taky cesta vlastně postupovat té péči o seniory vlastně formou integrovaných center nebo vlastně združování různých typů služeb do jednoho celku a vlastně stupňováním péče a tou diverzifikací na ambulantní, terénní a pobytové, kde ta pobytová složka vlastně může mít pak menší vlastně objem a tím se vzdaluje od toho ústavního typu péče. Takže vlastně tady je prostor pro spoustu ještě jako zajímavý práce a rozvoje. No a pak bych ještě chtěla připomenout, já si pamatuju vlastně už jako leco, že se pohybuju v téhle oblasti od začátku 90. let a někdy kolem roku 2000-2001, možná to bylo ještě o něco později, tak se začalo mluvit o rušení klecových lůžek. Možná se na to mnozí z vás vzpomenete. Říkalo se, ono to nejde, to nikdy nepůjde, vždycky budou muset být tady ta klecová lůžka a oni nejsou. A vlastně jde to. Takže já myslím, že vlastně spoustu věcí si na ně musíme zvyknout a vyzkoušet si je a musíme vidět, vlastně nechat se táhnout kraji, kde to jde, kde se zbavili dětí v kojeneckých ústavech, kde mají cíl zrušit ústavní péči a nechat se inspirovat. Já věřím tomu, že to půjde. Oni prý se lidé báli i deštníku a brambor, když jako tady byly tyhle věci nové, ale vlastně se to nakonec jako ujalo a nikdo si to už dnes neumíme představit, že bychom neměli brambory nebo deštníky. Tak to jenom jsem chtěla říct, že vlastně je v tom velký kus vlastně obav a strachu z neznáma, nedostatek představivosti. A že právě ta inspirace nás může dovést tomu, že se můžeme skutečně stát zemí bez ústavů. A že vlastně tady jsou dobré příklady, že je spousta služeb, které jsou velmi komunitně koncipované a starají se o lidi, o kterých si myslíme, že prostě pro ně tady vždycky ta ústavní péče může být. Naopak mně připadá, že vlastně právě pro tyto lidi, kteří mají vysokou míru potřebné podpory, mají enormní nárok na péči, na celodenní, někde i víc než jeden pečovatel jako k jednomu klientovi, tak vlastně jediné, co pomáhá, jako co přinese možnost prožít kvalitní život, tak je malá komunitně koncipovaná služba typu rodinný domek pro 4 lidi. To je vlastně jediné řešení.
A nám se to vlastně v Praze tak i ukázalo, protože se nám podařilo do bytu, běžného bytu v Praze, vlastně dostat lidi dlouhodobě umístěné v psychiatrické léčebně, že to opravdu tohle je model, který naopak pomáhá v případě těch jako nároků extrémních. A poslední věc, kterou jsem chtěla říct, že ústavní péče nerovná se pobytová sociální služba. Ten ústav je charakterizován vlastně přístupem a režimem, který je v tom zařízení přítomen, který je zaměřen na skupinovou péči, nikoli na individuální potřeby jednotlivých lidí. Samozřejmě v tom hraje roli velikost, kapacita, ale podstatnou roli hraje ten režim. A pobytové služby vůbec nemusí být ústavního rázu a i malé komunitní služby mohou být velmi ústavního rázu. Tak to je potřeba si uvědomit. Obloukem k tomu, co vlastně říkal pan ředitel, že ta kvalita je jinde. Paní Žitníková, seznámíte nás na úvod s postojem nebo perspektivou odborů? Já když jsem tady poslouchala tu debatu, tak v podstatě jsem si uvědomila, že všichni hovoří téměř o jednom. Že ta situace je velice pestrá a že v podstatě každý má nějakou jinak nastavenou prioritu a každý vnímáme tu situaci úplně jinak a přitom hovoříme úplně o stejných věcech. To, že by měla být péče personifikovaná, že by měla být individuální, že by vždycky si měl nějakým způsobem vybrat ten klient, tak to je základ, vlastně, na kterém se shodneme asi úplně všichni. Ale mně šla hlavou taková jiná situace, protože já jsem se opakovaně setkala v posledních letech s tím a jezdím dost často do zařízení sociálních služeb, kde máme odborové organizace, když ti zaměstnanci hovoří o tom, jak k ním třeba přijde klient, který přišel někde z domu a byl tam úplně sám. A najednou v tom zařízení úplně rozkvete, protože dostane se mezi stejně staré vrstevníky, dostane se vlastně k tomu, že je mu nabídnuta nějaká aktivizace, dostane se k tomu, že se vyplní jeho volný čas a ti lidé potom vlastně smysluplně tráví ten svůj konec vlastně toho života a mají pocit, že jsou jako mezi svými. Takže vždycky je potřeba vidět všechny ty konsekvence. A pak jsem měla ještě jeden takový příklad, kdy jsme tady měli asi před 3 lety delegaci odborářů z Velké Británie. A oni tady byli na naší konferenci, která se týkala právě deinstitucionalizace a pobytových sociálních služeb. A chtěli v rámci té své návštěvy vidět nějaké sociální služby. A my jsme vlastně tehdy s nimi byli v Brně, v domově pro seniory Věstonická, což je opravdu obrovské zařízení, kde je spousta klientů, ale kde je také, bych řekla, velmi dobrý kolektiv, velmi dobrá nabídka těch služeb a velmi jako lidé, kteří se snaží zpříjemnit těm klientům ten život. A my, když jsme s tama odcházeli, tak oni v podstatě nám řekli, že jsme je dovedli někam, co je Potěmkinovou vesnici. Že prostě asi je to nějaké hvězdné zařízení v rámci tady České republiky, kde prostě jsme jim ukázali jako seniory, kteří vlastně jsou asi jenom vybraní, aby se do toho zařízení dostali. Já jsem jim říkala, ale to není pravda. Dneska ty naše zařízení mají takovou nabídku ve velmi široké formě. A protože jsme tam měli jednoho ředitele z jednoho zařízení, tak jsem říkala, jestli chcete, tak my vám ukážeme zařízení, které já považuji jako za takové moderní, za takové vybavenější a za takové vlastně klientsky přivětivější. Takže jsme jeli vlastně do dalšího takového zařízení a v podstatě oni znovu jako říkali, že co jim to ukazujeme, že s takovým systémem propracované péče a
takové nabídky pro ty klienty se ještě vlastně jako by nesetkali. A u nich, že mají po reformě a po základní provedené deinstitucionalizaci hodně velký problémy vlastně s tím, že spousta těch klientů skončila ve vyloučených lokalitách, že prostě je nepřijala ta komunita, do které třeba ti lidi šli. Takže hrozně záleží jakoby i na té přípravě toho terénu. Hrozně záleží na tom, kdo to dělá a hrozně záleží na tom přístupu těch konkrétních lidí. A já si myslím, že do budoucna má své místo a své opodstatnění vlastně ten systém jako celek. Když se podíváme, jak ta populace stárne, jaké mají lidi zdravotní problémy, jak prostě rodiny nestíhají a nezvládají, tak je potřeba mít nejenom tu možnost, když to ta rodina zvládne, aby jí pomohl ten terén, ale mít také tu možnost, aby případně, když ten člověk zůstane sám a je pro něho lepší a on to ucítí a usoudí, že je to pro něho lepší, aby měl tu možnost vlastně dožít ten svůj život mezi svými vrstevníky v kolektivu a tam, kde se mu budou dostatečně věnovat. Děkuju. Paní senátorko, jak se díváte na ústavy? Tak jak byla široce položená otázka a na co vlastně má vůbec celá tahle konference odpovědět, tak když to zavnímám v tom historickém kontextu, já sama jsem vyrůstala poblíž jednoho velkého ústavu, protože ta moje maminka pracovala a ti klienti k nám chodili domů na návštěvu a byli to mnozí, byli samozřejmě lidé, kteří dneska by žili samostatně nebo s mírnou podporou. Když si vezmeme, že do ústavu jsme dávali ty nejmenší a takzvaných kojeňáků se nemůžeme v podstatě zbavit do dneska, máme pořád ještě největší procento i dětí ubytovaných v dětských domovech. Nejsme jako společnost, nebyli jsme do této doby ochotni podpořit pěstouny tak, aby se ta služba rozšířila až přes ty ústavy sociální péče lidé se zdravotním postižením. Tam bych řekla, že ten start byl nastaven velmi rychle na tom počátku v těch 90. letech. A až po ty seniory, tak já si myslím, že my prostě ty ústavy máme, promiňte mi to, ale v DNA. A to neznamená, že to je dobře nebo že to je špatně. Já myslím, že to je prostě jenom ta výchozí situace. A já, když jsem v těch 90. letech měla možnost se podívat na ten západ, jak o tom mluvil tady pan ředitel, tak samozřejmě, že ty ústavy tam byly, ale oni byli až někde na konci té služby, nebyli na tom prvopočátku, protože i v té kapitalistické společnosti tehdy si spočítali, že to je vlastně ta nejdražší služba a že je opravdu ta maximální péče důležitá, tak jak vlastně teď o tom moje předřečnice hovořila, na konci toho života těm lidem to důstojné prostředí, jak si umožnit, ale že to všechno mezi tím je na nás, jak nastavíme ty služby a ať já nechci mluvit o definicích, nakonec ani nemáme ty definice, protože prostě jsou to zákony, je to i politika a půjdu do vlastních řad, tak jenom si vezměme, jak dlouho jsme čekali na zákon o sociálních službách a kdyby nebylo teď voleb, tak bohužel na konci toho období poslanci tahají ty zákony a králíci z klobouku a berou se tam jednotlivé hořící věci a prostě nemůže z toho vzniknout dobrý zákon, velmi prodiskutovaný a já, co mě se hluboce dotýká, je, že vůbec v těch zákonech nemáme zahrnuté neformální pěstouny, kteří nám tady vlastně de facto tu péči o ty handicapované své nejbližší vlastně zajišťují ve valné většině a dělají to v podstatě zdarma a nikomu to v téhle zemi nevadí a to teď myslím, že to tak vážné téma, tady jistě se o tom hovoří na ministerstvu a tak dále, ale prostě ty zákony přišly teď a to není dobře. Takže já jsem samozřejmě šťastná, že se dějou ty kroky mezi tím, které umožní lidem a průzkumy o tom jasně hovoří, že i seniori, kteří ví, že už nemohou být sami doma, protože se to prostě nezvládne, i oni si přejí doma zůstat. Chtěli by tu míru té podpory. Takže skutečně tím, že jsme bohužel nevytvořili těch terénních služeb zatím dostatek, tak je pak samozřejmě logický tlak na ty pobytové služby, ať už říkáme ústavní nebo pobytové. A my, když jsme v Senátu, si
pochválím, trošku přihřeju polivčičku, zvedli aspoň peníze pěstounům těm doma, co jsou, aby mohli žít malinko v důstojnějších podmínkách. Ty nemají nárok, že je nějaká služba vystřídá, ty lidé prostě pečují do úmoru. Tak nám bylo vlastně řečeno poslanci, že je potřeba ten poplatek zvednout právě v těch ústavních, pobytových, protože chudáci my je diskriminujeme. Víte, on ten čas hrozně letí a já nemám čas moc na tu omáčku. Jo? Máme první otázku, je půl hodiny. Takže jsem přešla rovnou k věci, takže já si myslím, že s těmi důsledky toho a to DNA vnímám v tom, že bohužel nás ten minulý režim jak si přiměl k tomu, nebo naučil, nebo nám řekl, že to, co překáží nějakým způsobem, ono těch důvodů bylo vždycky mnoho a o těch ideových se bavit nebudem, ale to, co překáží, někam schováme. Takže my vlastně dneska řešíme i umírání, že nepatří domů a najednou do nějakého stavu, hospicu, nové, další služby, náročná, že jo. Není zvykem umírat doma. Takže si myslím, že nás to dohání a že nás to stojí strašně moc peněz a pořád se mě chce věřit a já mám to štěstí, že jsem v tom Pardubickém kraji a že tady mám svého pana radního, s kterým spolupracujeme opravdu já jako ta neziskovka, možná trošku divoká a on jako ten politik nad tím, kde se balancují ty pobytové, ale i ty terénní služby a dělají, co mohou, aby to vybalancovali, ale máme tady tu státní politiku. Takže já si myslím, že když si přiznáme, že jsme ústavní zemí, že jenom si nalijeme čistého vína a možná, a já si to teď beru, taky dávám do vínku, protože my ten výbor sociálních senátů máme nový, funguje ani ne rok. Takže vnímám, že to je takové to gesto k té důležitosti této oblasti a že budeme prostě se snažit ty zákony trošičku rozpohybovávat a snažit se, aby ty diskuze byly důstojné a aby potom ty zákony nebyly takové, že mi pan radní volá, prosím tě, tak to přijměte, protože, a já říkám, já to nemůžu podpořit, protože, že jo. Prostě ta diskuze tam chyběla a ty lidé, jak ty handicapovaní, tak ty pracovníci si to nezaslouží. Takže byla bych ráda, kdybychom to posunuli, že ten start byl možná raketový příjemný. Zdálo se, že těch změn, že to půjde. Teď bych řekla, že jak nám populace velmi stárne, tak najednou je tlak vlastně na další pobytová zařízení, protože to mezi tím ty sítě nemáme je prostě vybudované. A jak říkal pan prezident Horecký, já zase možná bych trošku nesouhlasila, mně se zdá, že ve velkých městech třeba ty služby dosažitelné jsou, že naopak v těch malých místech, v těch vesnicích. To jsem říkal. Říkal jste to takhle, tak já jsem to pochopila na tak tam vlastně se ty lidé nemají kam, jak obrátit a jsou pak závislí na těch svých rodinných příslušnících, anebo potom se čeká na ten ústav a není ta možnost volby, to si myslím, že není v pořádku. Děkuji moc za vyjádřené názory. Je nás hodně a opravdu ta hodina je málo. Tak já bych teď vybídla do publika, kdo máte nějaké dotazy, dejte mi znamení, bude vám dán mikrofon, anebo využijte tu aplikaci, kterou mi tady kolega zrovna šteluje, takže já brzy uvidím ty otázky i od tamtu, kdo se třeba nechcete ptát přímo na mikrofon. Já bych vybídla vás, panelisty, panelistky, abyste v tom čase, který máme, teď začali reagovat na sebe, protože vlastně to máme tady na stole spoustu témat a každé z nich bychom mohli prostě dokonce až toho našeho času rozebrat. Jo? Já třeba tady mám prostě takovou přípravu, klidně se ji můžu držet, ale dávám teďka do prostoru, jestli vlastně vás třeba ťuklo něco, na co byste chtěli už přímo navázat a kdokoliv z vás reagovat. Prosím. Tak já možná začnu. Kolikrát v té diskuzi, a teď nejenom tady, ale tak jako obecně zaznívá, jakože když chceme jakoby opouštět tu ústavní, nebo ty ústavy, ústavní formu péče, tak jako bychom rušili tu pobytovou službu. Jo, to se tak jako hodně jakoby míchá. Možná pojďme si definovat. My jsme si tady poslechli z vícero úst, že nevíme, co je ústav, protože nemáme přesnou definici a pro každého z nás to možná z praxe znamená něco jiného. Tak když to jakoby říkáte vy za kraj, tak třeba co ústav je pro vás? Tak je to počet já nebo... to řeknu v tom kontextu, jak jsem chtěl zmínit, protože ať vezmu oblast sociální, školství, zdravotnictví, tak vždycky je to škála nějakých terénních, ambulantních, pobytových služeb. Ty pobytové služby samozřejmě jsou a budou potřeba i třeba pro děti, které nemůžou být doma, to znamená dětský domovy. Ale je potřeba si umět jakoby nadefinovat tu pobytovou službu. To znamená, pokud ta služba je ústavní, to znamená, ten ústav
je nějaká dispozice toho objektu, prostě toho prostředí, kde ať postižení seniori nebo kdokoliv žije. To je jedna strana mince a druhá strana je ta péče. To znamená ten ústavní režim, jestli tam mám prostě to, jak na táboře, že od do, teď budíček a teď se ukládá a tak dál, tak to je ústavní forma péče. Jak říkal pan ředitel, to, že transformujeme velká pobytová zařízení a lidé odcházejí do komunity, že jsou třeba po 4, po 6, to je fajn, ale to je ta změna toho prostředí. Ale pokud nezměníme i tu péči, tak jako není problém tu ústavní formu péče přenést do toho malého komunitního zařízení. Takže tady musí jít prostě ruku v ruce změna prostředí a přístup k těm klientům od dětí až po seniory, ty nejširší škále. A v tom já vidím jako ten obrovský rozdíl. Jo? Opustit ústav nebo ten hrad, zámek, není to, že lidi přestěhují někam jinam. Vůbec ne. Tam je potom je potřeba ruku v ruce, aby ta péče byla, takže ti lidé se mají možnost rozvíjet. Máme fakt jako úžasný příklady, kdy paní 30 let žila v ústavu. Já si to vůbec nedovedu představit, jako to 30 let žít v ústavu člověka musí nějakým způsobem poznamenat. A my v momentě, kdy jsme jí umožnili odchod z toho ústavu do bytu, do chráněného bydlení, ona se tak rychle jakoby zotavila. To je úplně jiná kvalita života, že pak ve finále našla i práci a na něj být sice na zkrácený úvazek, ale prostě žije sama v bytě, v běžném prostředí a ještě si našla práci a vlastně si může chodit do knihovny kamkoliv jinam a přitom byla v ústavu 30 let tam, kde lišky dávaly dobrou noc, to bylo prostě na konci světa. Tak pro mě to bylo takové jako znamení, že i v těch lidech, kteří leta prožili tu ústavní péči, ten režim, tak ale pokud jsou toho schopní, tak mají v sobě obrovskou touhu jako nějaký změny, nějaký lepší kvality života a když se jim ta příležitost dá, tak prostě opravdu velmi rychle naskočí a žijou podstatně mnohem, mnohem kvalitnější život než těch bohužel předchozích 30 let. Možná dívám se na vás, co na to zaměstnavatele, protože tam jsou určité zase zájmy, které možná tady třeba nemusí úplně korespondovat s tím trendem, nebo se mýlím. No, jako podsouvat, že zájem zaměstnavatelů je udržet co největší organizace a zaměstnanost je falešný. Pojďte nám to vyvrátit. to tak není a je potřeba taky říct, že ti zaměstnanci u těch zaměstnavatelů nechodí do práce proto, aby těm klientům nějak ubližovali a je tam prostě nějaké procento patologických lidí, stejně tak jako ve zdravotnictví a ve školství a v celé společnosti a je to tak. Je potřeba si na to dávat pozor, ale snaží se, aby ten život měli důstojný a snaží se nějakým způsobem pomáhat. A viděli jsme to poslední 2 roky v době pandemie. Oni neutekli, oni mohli pracovat, pečovat o děti, mohli opustit ty zařízení a prostě se tam zavřeli a do poslední chvíle tam byli a snažili se je ochránit. Ale já vzhledem k času, a protože vnímám, že je to můj poslední vystoupení k tomu, protože už nebude čas, tak já tady mám jenom 4 krátké odrážky, které jsem chtěl ještě, aby zazněly z mých úst. Je tak trošku navážu na to, co říkal pan radní, aby jsme se nebavili jenom o tom, jaké kapacity kde mají být, ale aby jsme vedli paralelně, to zdůrazňuji, i tu diskuzi snižování těch institucionálních prvků, protože my víme, jaké jsou a my víme, že by se dali snižovat v těch zařízení. Ano, je to náročné, protože to vyžaduje rozhodnutí toho managementu 100% a změnu myšlení těch lidí, kteří tam jsou. Je to velmi víme to zde institucionalizace DOZP, jak je to strašně náročné. To znamená, když je to ještě v těch zařízení, tak je to ještě náročnější, ale není to nemožné a to vidíme právě i v zahraničí, že to není nemožné. Trend menších zařízení tady obecně je v celé Evropě a dostává se i do České republiky a dostává se i prostřednictvím evropských zdrojů, které zmiňoval pan ředitel, ale bylo by dobré možná jít ne tou cestou násilně něco zrušit a najít nějakou alternativu, ale dělat to, co se děje v současné době ve Švýcarsku a v Nizozemí. Zvyšují alternativu a jiných služeb, Bürzorg, komunitní služby, domácí péče, ale i jiné formy bydlení, malometrážní byty, sdíleně byty, studenty, seniori a tak dále. A tím, že podporují tyhle alternativní kapacity, tak se ty domovy začínají postupně vylidňovat a klesá jejich kapacita a jejich naplňuje se na 80-90%. To je cesta, kterou bychom podle mě měli jít. Navyšovat ty alternativní formy nejenom služeb, ale i bydlení a tím pádem se sníží ten tlak na výstavbu tolika zařízení a nejít tou cestou, že všechno zrušíme a budeme hledat, jak to rychle, jako nakonec to stejně zbyde na bedrech těch neformálních pečujících. Mohlo by teda zbýt. Jo. A třetí ze 4 odrážek je, že je potřeba
hovořit o tom, jestli budeme mít zdroje na to, aby to, že jsou tady 20 lůžková zařízení, že to je trend, který postupuje, ano, on bude trvat ještě jako hodně dlouho, protože v současné době je potřeba si realisticky říct, že nemáme zdroje na to, aby jsme v 10 letech překlopili všechny pobytové služby do komunitní. A ty zdroje, to se nebavím o financích, to se bavím zejména o lidských zdrojích. V současné době v Evropě chybí 3 miliony lidí, kteří jsou potřebují do péče. 2/3 lidí v dlouhodobé péči jsou v pobytových službách, 1/3 je v komunitních službách, ale ten poměr těch klientů není 2/3, 1/3. To tím chci říct, kdybychom masivně rozšiřovali a je to ten směr, který máme jít, ty komunitní služby, musíme mít na paměti, že to nebude 100 000 zaměstnanců, kdybychom chtěli udělat na ten extrém, ale že to bude 250 000 zaměstnanců. A jestli je teda budeme v příštích 10 letech mít. A skutečnost, že žádná evropská země není vyspělá, nemá akční plán zavřít úplně všechno i pro lidi trpící demencí do 10 let, je, že mají vůbec fakt problémy udržet to, co tam je, a to se nebavím udržet i pobytový, udržet i ty komunitní, aby tam vlastně byly. Úplně poslední bod je, co si myslím, že, a to tady zaznělo, ty technologie, to z mýho pohledu je jediná jako možnost, jak z tohoto vyjít. To znamená, buď řekneme, že ty komunitní služby, které budou dražší, budou jenom pro ty, co si to můžou dovolit a pro bohaté, ale tudy žádné politické rozhodnutí nepůjde a ani by to nebylo úplně správné. A nebo tady bude takový rozvoj technologií, které umožní nejenom v sociálních službách sdílet to břímě té péče mezi těmi zaměstnanci a mezi těmi technologiemi, a to se nebude po nějakým tlačítku, když někdo něco potřebuje, to je opravdu robotizace péče a implementace umělé inteligence. Jo. To je to, co vidíme vzdáleně ještě tak jako z Japonska, a k nám se to ještě úplně do Evropy tolik nedostalo, nebo je pár pilotních projektů. Ale ta technologie by musela i zvýšit produktivitu práce. To znamená, že by i z těch továren odcházeli lidi, neměli kde dělat, a my bychom je jako přijmuli do těch sociálních zařízení. Kdyby se takováhle významná revoluce, kterou ještě nevidíme jako před sebou, která jako bude ještě trvat, přišla, tak může výrazně pomoct tím, že vyřeší problém lidských zdrojů, ale i finančních zdrojů, protože se zvýší produktivita ekonomiky vůbec obecně. A k tomu je ale jedna věc, a to řeknu jenom poslední na okraj, když jsme se právě včera ve Vídni celý den bavili s kolegy z celé Evropy, problém nedostatku zaměstnanců, ale i technologií. A byl tam jeden kolega, který říkal, a bavil se s členem představenstva Yamahy, která je lídrem technologií, ale i jako robotizace péče v Japonsku. A proč jako nechcete s tím přijít do Evropy? A on řekl, to není pro nás zajímavý trh. Jako, tam je taková byrokratizace, než my se tam dostaneme, my jdeme do Jižní Koreji, my jdeme do Ameriky, my jdeme do Indie, ale Evropa to ani náhodou, tam se nám to nevyplatí. Jo? A takže to není to úplně tak jako jednoduché. Ta technologie nám umožňuje v současné době jenom zvyšovat bezpečí klientů, aby zůstávali co nejdéle doma, už to jsou nějaké opravdu inteligentní, už monitorují i to, jestli se nemění denní režim toho člověka, jestli tam nebyla mozková mrtvice a tak dále, a jde to poměrně daleko, ale ještě to není tak, aby jsme si řekli, fajn, do 5 let můžeme robotizací nahradit, byť 10% zaměstnanců, tam ještě opravdu nejsme. A věřím tomu, že nebudem teda, ale ještě je to daleko. Možná, že o mě už se bude starat robot. Je otázka, jestli já ho budu chtít, protože jsem ho v celém životě nepotkával. No, bude to něco nového a bude mu třeba potřeba ještě generační obměna myšlení, že si na sebe někdo nechá sahnout. Kdybych toho robota už měl v základní škole, tak je to něco normálního a asi mě může i robot sdělit diagnózu jako doktor, protože na to bude zvyklý. Takže možná tam bude ještě generační potřeba jakoby změna na to, aby jsme to přijali. Děkuji. Paní senátorka chtěla reagovat. Tak tohle bylo teď jako by samostatná konference. Tak já se zase zkusím... Taky jsem řekl, že už budu mlčet. Zkusím vrátit. Já bych ale přesto na vás, pane prezidente, chtěla reagovat v tom, že ty klienti neodcházeli z těch otevřených domů. Já si myslím, že hodně souvisí s tím, jaký stav, kdo kde je. Tady máme, dlouhodobě se nám nedaří měnit posuzování zdravotního stavu. A málo kdo ví, že my v Evropě máme nejvíc invalidních důchodců a ten systém je dostane do částečného důchodu, neseženou částečný úvazek, někde nějakou práci, a pak jsou z nich ti plní důchodci nebo jsou pak vraceni třeba do té práce, která jim mezi tím utekla. A já si myslím, že to je tady i pro ty směrem k těm zaměstnavatelům, kteří by rádi na tom trhu práce pro ty handicapované lecos dělali a dělají. Tak my jsme trošku v tom bludném kruhu té byrokracie, protože mý podnikatelé, kteří znají ty moje služby, školu, ty klienti, a řeknou mi, hele, my bychom tě zaměstnali, ale radši bychom vám zaplatili cash, než budeme dělat to všechno okolo,
ty tance. Vy jste je teď naznačil v tom nadhledu, ale my si je tady děláme bohužel sami. Takže my někdy mluvíme hodně, ale ten reál je daleko za těmi slovy. A to, co řekl pan radní Šotola úplně na začátku, zase to potvrzuje to, že jsme prostě v té ústavnosti zakopaní. Vy to víte a i ty lidé v těch městech, kteří získají nové sousedy v podobě nějakého domečku, školičky se zdravotně handicapovanými, tak jsou to ty nejlepší sousedi, protože jim tam neřvou, neotravujou je, nedělají mejdany noční. Prostě tak to je. Ale jak pořád těmi médii slyšíme a v Pardubicích nepovolili občané, píšou petice a tak dále. My to neumíme zkomunikovat přes ty, záleží, kdo je zřizovatel, kdo tam ten dům jde implementovat do toho života. Jak je to těžké těm občanům to včas oznámit a říci, že tam nečekají žádný vyvrhelové, ale to už je pak pozdě, že jo? Jakmile se prosákne ta informace, že tam přijdou nějací jiní, na kterými nejsme zvyklí a nebyli jsme zvyklí. Takže tady máme jakoby v té osvětě toho mnoho, co ještě napravovat a zase by k tomu třeba pomohly i více ty komunitní služby, protože prostě když ty lidi potkávám někde a vím, že mě nepokoušou, když někdy jo, třeba, že jo. Ne, tak to byl pokus o žert, ale že se vlastně v tom reálném světě vlastně strašně těžko překročujeme ty mýty, byť ty služby jsou leckde úžasné, nejúžasnější. Jak ty, tak ty. Já na to navážu, možná otázka pro všechny, protože se nabízí, jestli vlastně by nebylo řešením překonání těch různých strachů a tak dál, taková větší jako integrace těch služeb dohromady. Vy už jste na to, pan Horecký na to ťuknul ze začátku, i paní Jonová, myslím, zmínila. A já mám na mysli i takové populární projekty jako jednoduššího typu, dovolím si říct, třeba spojit domov důchodců se školkou. Jo, kde se vlastně jakoby ta funkce propojí, protože obě ty služby nějakým způsobem z toho profitují. Jestli vlastně se uvažuje i tímhle směrem a jestli by to nějakým způsobem pomohlo tu širší veřejnost vlastně integrovat do života těch, kteří teda budou v komunitní službě. Přirozeně, že? Jestli chcete někdo třeba na to reagovat nějakým zajímavým projektem. No, nevím, jestli to zajímavý projekt. Já bych chtěla připomenout jednu podstatnou věc, která v České republice je vlastně taky jako problémem, který já vidím, a to je speciální školství, který jako velký rozvoj, velmi rozvinuté speciální školství, který vlastně odmála odděluje od sebe skupinu lidí se zdravotním postižením od těch ostatních. My vlastně nejsme zvyklí odmala vídat děti, které mají postižení vedle sebe, jako spolužáky, jako sousedy, se kterými chodíme prostě do jedné školy. Já když to srovnám třeba situací z Itálií, kde občas se mám možnost pohybovat, tak vlastně tam je ten přístup k těm lidem se zdravotním postižením diametrálně odlišný v tom, že oni je vlastně jako poznají, vnímají, pomáhají jim úplně přirozeně. U nás musíte vytahovat kartičky invalidy, aby jste dostali vstupenku se slevou, a když ji nemáte kartičku, tak vám ji nedají, když je na první pohled zřejmý, že prostě máte třeba Downův syndrom. V Itálii za vámi běhají, aby když se spletli, prostě vám prodali zlevněnou vstupenku, protože jim to je trapný, že to neudělali. Běžně tam vidíte školní výpravy, školní děti ve třídě, mezi nimi je prostě jako spolužák, student s postižením, kterého se úplně přirozeně starají ty ostatní děti. A myslím si, že tohleto oddělování dětí, sortování vlastně od malička se propisuje potom i do té dospělosti a do silného vnímání vlastně jako víry v to, že ta ústavní specializovaná péče je v pořádku, protože to prostě máme, tloukáme si to do hlavy odmala. Tak možná, že to zdánlivě vypadá, že to spolu nesouvisí, ale já teda jsem hluboce přesvědčená o tom, že toto také je součástí toho problému, který tady řešíme. Že se to téma spolitizovalo, že se inkluzivní vzdělávání odehrálo úplně špatně, že to bylo v mnoha ohledech vlastně, nebo je to kontraproduktivní, to je druhá věc, ale myslím, že tak tohle bych chtěla říct. A jinak samozřejmě, že když vidíte velké zařízení se spoustou jinačích lidí,
které vyroste vedle vašeho rodinného domku, kde máte zahradu s bazénem a vy máte jako sousedy, tak je to jistě problematické pro řadu lidí, kteří nemají tu zkušenost, nevědí, že je nikdo nepokouše a nebo jak tady padlo. A chtěla bych říct, že vlastně my máme docela dobrou zkušenost s pronajímáním obyčejných bytů, obyčejných domů, žádný stavění, žádný investice, prostě se zkrátka dobře tam jako vznikne něco malého komorního a ten odpor vlastně není. Jeden byt, a to je extrém, kde žijí ženy s velmi náročným s náročnými jako problémy v oblasti chování. A bude potřeba to nějakým způsobem změnit, ale vlastně jinak já jsem nezaznamenala, že bychom měli nějaké petice nebo takové věci. Fakt vlastně to nenastalo. Pamatuju si na svoje pocity, když jsem byla před vlastně v roce asi 94 někde ve Francii na stáži, kde jsme se my východoevropani a frankofonní Afrika učili, jak se dělají dobré služby a byli jsme tam v nějaký továrně, kde se vyráběly lentilky. A všechno tam jelo v izonormách a pracovali tam jenom lidé s Downovým syndromem, se kterými já jsem nikdy neměla problém a nikdy nebudu mít. A to bylo tak zvláštní, že vlastně já mám pochopení pro ten nesouhlas, pro ten strach těch lidí, protože to zkrátka neznají a navíc to ve větší množství vlastně pak budí jako nedůvěru. No. A pak bych ještě ráda reagovala na to, co říkal pan Březin Horecký. Já si myslím, že kromě těch smart technologií ještě neumíme jednu věc využívat, a to je propojování neformální péče, přirozené, neplacené podpory, kterou dávají rodiny a můžou ji dávat také sousedé, může ji dávat vlastně kdokoliv, kdo se pohybuje v okolí těch lidí. My to neumíme propojit, my prostě buď máme ty rodiny, tak aby byla jak profesionální placená péče, tak přirozená neplacená podpora. Já mám zkušenost, že jsou velké nároky na péči, ale je část té podpory poskytovaná zdarma, a je tam někdo, kdo koordinuje tu péči, tak to vlastně umožní i lidem s velmi těžkým postižením, s velkými nároky na péči, zůstat v přirozeném prostředí, pokud ten člověk současně chce, je tam nějaká podpora. To jsou základní podmínky. A my neumíme propojovat tu přirozenou, neplacenou podporu s tou profesionální placenou podporou a neumíme koordinovat tu péči. Takže vlastně potom je to všechno daleko složitější. Jakmile se tohle naučíme, tak se nám uvolní vlastně spousta kapacity pro to, aby jako řada lidí mohla zůstat doma ve vlastním přirozeném prostředí a snížil se ten tlak na ty pobytové služby, s čím velmi souhlasím. A jakože tohle pomůže, že nejprve je potřeba budovat ty kapacity komunitních služeb a potom vlastně teprve rušit tu ústavní péči, to je naprosto jasné. A úzké hrdlo je personál. Není. Prostě my máme vlastně peníze, máme vůli politickou, máme vlastně důležité věci v Praze a nejsme schopni se hnout kvůli nedostatku personálu. Tohle je velikánský problém. Děkuju. Nám se přiblížil čas na poslední otázku. Dívám se do publika, jestli někdo máte. Ano, tak prosím, máme ještě tady otázku. No. To, co máme. Já si můžu jen krátce zareagovat. Já si myslím, že tak, jak jsem řekl, určitě pobytové služby ano, bez těch se určitě neobejdeme, nebo někteří se neobejdou, ale neústavního typu. Jo. A podle mě jako nemusí být prostě tak, jak známe ústav, nebo jestli se ho budeme definovat tak, jak známe ústavy před rokem, já nevím, 89, anebo ještě několik let zpátky, kdy to je prostě o jasným režimu, samozřejmě jiný režim je asi pro
pro seniory a třeba jiný pro děti v dětském domově, ale je to o přístupu a je to o tom prostředí. Jo? A já si dovedu představit, že prostě budeme mít a musíme mít ve společnosti pobytové služby. Je otázka, jestli potřebujeme tak velkou kapacitu. Já si myslím, že ne. Že se ukazuje, že řada jak dětí, tak i těch zdravotně postižených by třeba nemuselo být v té pobytové službě, kdyby zavčas fungovala třeba terénní služba, jiná podpora, ambulance a podobně. A pobytové služby ano, měly by být co nejvíc podobné, co se týká toho prostředí, přirozenému prostředí, a ten způsob péče by měl být co nejvíc přirozený, tak aby ta člověka rozvíjel, to znamená i ty děti, aby samozřejmě uspěli ve svém životě, aby neměli určitý zažitý svý ústavní prvky, které jim prostě v životě nepomáhají. Vidíme, jak máme prostě takový ten věčný koloběh, že už se to pomalu dědí z generace na generaci, kde některé děti prostě prošly nějakou ústavní formou a těžko ve svém životě obstávají. A to si myslím, že by mělo být pro nás impulzem se nad tím zamyslet a zkusit ty služby prostě nastavit tak, aby každý dostal tu potřebnou míru podpory ohledně kvality a zkvalitnění vlastního života. Když to řeknu úplně obecně. Prosím. Abychom příští rok měli mít relevantní data o tom, jaké děti odchází, a opravdu říkám z dětských domovů, jo? Ne z dětských domovů se školou, ne z výchovních ústavů, ale z dětských domovů. A zatím si myslím, že tohle, co jste teď řekl, tak je jeden z mýtů, že děti z dětských domovů nejsou úspěšní. Nám naopak z těch statistik, které jsou zatím průběžné, vychází to, že děti, které vlastně odchází z ústavní výchovy z dětských domovů, tak jsou v průměru z hlediska sociálních kompetencí na tom stejně, jako je běžná populace. To je jedna věc. A další, na co jsem chtěla reagovat, tak je právě proto, že se pohybuju v oblasti ať už pěstounské péče nebo právě ústavní výchovy, tak to, že tady ještě, co tady ještě mělo zaznít, a já určitě souhlasím i s tím, jak jste říkal, že je potřeba, aby ty děti co nejvíce byly v tom přirozeném prostředí, tak v roce 2002 proběhla velká vlastně, a určitě vy o ní víte, velká transformace právě dětských domovů, takže máme dětské domovy rodinného typu, kde jsou děti v klasických bytech, je tam 6 až 8 dětí, je tam s nimi nějaký vychovatel, vychovatelka, oni říkají teta strejda, a fungují tam běžně tak, že si vaří, že si pečují o domácnost, že perou a tak dále. A to samozřejmě je nějaká cesta a jsou dneska už i dětské domovy, které stejně jako v Pardubickém kraji mají byty, které jsou v běžně vlastně v té bytové zástavbě, a děti tam tímhletím způsobem fungují, takže možná opravdu pojďme se podívat na to, jak to v tom reálu je a jak to v tom reálu funguje, a pojďme prosím možná zabránit nebo možná už nebojovat proti tomu, co je lepší, jestli je lepší pěstounská péče anebo jestli je lepší ústavní výchova. Já si myslím, že jsou to oba systémy, které nebo pobytová péče, jo? Možná tomu říkáme ústavní výchova, ale myslím si, že oba, že si rozumíme na tom, jak by to mělo vypadat. Pojďme si říct, že oba systémy jsou potřeba a oba systémy plní nějakou funkci v péči o ty ohrožené děti. Jo, pokud bychom se chtěli vyvolat tohoto systému, pojďme mnohem víc pracovat prostě s tou rodinou, pojďme dělat tu prevenci, ať ty děti nemusí do pěstounské péče, ať ty děti nemusí do ústavní výchovy. Ale pokud už jsme v té fázi, že opravdu je potřeba nějaká jiná péče než péče biologických rodičů, tak nechme to rozhodnutí opravdu na soudech, na diagnostických ústavkách a na dalších organizacích. Myslím, že rozumíme. Bohužel, už se hodně chýlíme jako ke konci. Já bych jenom chtěla z toho udělat takový malý závěr, že myslím, že jak z těchto reakcí, tak i z toho, co jsme si vyslechli od panelistů a panelistek, tak zaznívá, že vlastně panuje shoda a že je tady velký problém s tím pojmem. Jo, že vlastně jako ústavní nemusí být nutně špatně a že možná bychom měli spíš jakoby transformovat to, jak ten pojem používáme. Tak to možná může být nějaký impuls třeba do budoucna. Určitě se asi
setkáme s vašimi daty, která budou velmi zajímavá. To je hodně zajímavý výzkum. Máme zde poslední minutu. Já jsem měla připravenou otázku na vás všechny, ale museli byste být hodně disciplinovaní a struční. Chci použít ještě naposled možná ten termín ústav, když se tedy bavíme v tom panelu o tom, jestli ústavy nebo ne. Pokud by bylo ve vaší moci, z vaší pozice nějakým způsobem možné udělat jednu jedinou věc jako první v té transformaci, o které tady všichni mluvíme z nějakého toho svého úhlu pohledu. Co byste teď šli a udělali? A kdo to má rozmyšlené jako první, tak můžete. Já bych asi zahájila opravdu debatu, protože vnímám i v tomhle sále, že jsme pojmově, pocitově, definičně jsme jinde. Každý máme zkušenost a za tu bychom se třeba prali nebo neprali, já nevím. Ale co bych vyčetla naší společnosti, že se do něčeho nahrneme a začneme to konat a ty důsledky, které zákonitě přijdou, ty řešíme ex post. My bychom je měli předjímat. Takže já, ať to vypadá, že jsme na nějaké úrovni, abych ty skupiny brala dohromady, protože není to oboj. My se chceme domlouvat a každý má své místo. Tak já myslím, že Fórum sociálních služeb zahájilo přesně tuhle třeba tradici i do budoucna, kde to setkávání bude možné a ta debata. Paní Žitníková, jestli vy chcete poslední slovo. Já myslím, že to tady paní senátorka řekla úplně perfektně. Nehaňme si to, co máme, protože to, co máme, je skutečně na velmi dobré úrovni. Ten koronavirus to potvrdil, potvrzují to desetiletí vlastně praxe. Strašně se ta situace změnila. Není to už dneska tak, jak to vypadalo před rokem 89. A prostě nebuďme ti, kteří rozbíjí systém, který je funkční a nemají ho čím nahradit. Děkuju, pane řediteli. Já samozřejmě souhlasím s plnou věcma, které tady proběhly, ale vy jste se ptala vlastně, co je jednu věc. A samozřejmě jako domluvit se, definovat a tak dále, určitě ano. A kdyby si měl říkat jednu věc, kterou já považuji vlastně za nejdůležitější, je, že šla by udělat rychle. Je to jenom o politickém rozhodnutí. Najít peníze. A já si myslím, že by stačilo najít minimálně 10 až 15 miliard ročně, což z hlediska objemu celého státního rozpočtu není zas tak hodně. Teď máme na investice ze státního rozpočtu 1 miliardu. Jo, a to je za posledních prostě x let, v roce 2014 to bylo 200 milionů. Jo, to bylo, a v roce 2013 40 milionů. Jo, takže jako najít pravidelný přísun financí ze státního rozpočtu do investic, tak aby se mohl změnit provoz těch služeb a stavět se a mohly se stavět nové kapacity komunitního typu. Rychlý opatření. Mm-hmm. Pro příští vládu. No, prosím. Já moje zkušenost je, jak jsem to už říkala, jako my máme peníze a nejsou lidi. Takže to, co já jako dělám, a vlastně je to můj každodenní chleba, také mimo jiný teda scháním ty lidi, ale to, co si myslím, že by pomohlo, jo, a co teda nemůžu udělat úplně já, ale co může udělat vláda, tak je jako snížit byrokratickou zátěž a byrokratický bariéry, který nás jako brzdí. Například roztříštěnost péče o ohrožené děti mezi čtyři rezorty. To je opravdu, to je martýrium, když to musíte jako zažít. Zdravotnictví, školství, sociální věci, spravedlnost. Prostě tohle například, jo, nebo ty bariéry, které jsou zakotveny v zákonu o sociálních službách. Typologie, která nám brání vlastně jako přecházet, nebo vlastně šít služby na míru, tak bariéry jsou zakopány, prostě typologie, která není dobrá. A tak myslím, že tohle je problém. To bych prosila tady kolegu takhle veřejně i kolegyně v Senátu. Pane prezidente, co byste dělal? Já bych musel zopakovat něco, co tady už zaznělo, takže akorát ještě jedno takové pozdechnutí a varování zároveň, že a neplatí to na nikoho z těch panelistů, protože všichni jste z praxe leta a víte, co se děje, ale já jsem se někdy setkal s tím, že takoví ti, kteří jsou ty největší revolucionáři a ti, kteří to chtějí všechno zrušit, tak a když se pak člověk doptá, tak ani v tom zařízení nikde nebyli, vyhodili ho tak z dálky, možná si ho tak pohodlili, vůbec nemají představu o tom, co se děje, a o reálných potřebách těch lidí.
ale jsou dostatečně hlasití na to, aby to všechno museli změnit. Tak já bych byl rád, aby ta diskuze nebyla revoluční a nebyla hysterická, ale by byla odborná, opravdu věcná a bohužel někdy jsme svědky toho druhého. Skvěle. Prosím. Tak já řeknu z vlastní zkušenosti, my jsme se pouštěli do transformace těch pobytových zařízení pro zdravotně postižený nebo pro lidi s duševním onemocněním nebo dětské domovy. Vždycky jsme věnovali obrovský kus práce nebo času, obrovský kus času diskuzi s těmi, kterých se to týkalo. A to jako nebylo to půl rok, byly to zhruba 2 roky, kdy jsme fakt se ladili myšlenkově, kde jsme se na tu problematiku snažili vždycky dívat z nějakého nadhledu a s tím jako věc těch zajetých kolejí a podívat se na to prostě v nějakým širším kontextu. A vždycky musím říct, že se nám to fakt vyplatilo věnovat ten čas, ty vzájemné diskuzi, vzájemnému naslouchání se a ladění si toho směru, kterým chceme vyjít. Skvěle, zase opakuje se, takže myslím, že podnětů spousta. Já se budu těšit příští se z Fórum sociálních služeb, kde už se zase o kousek dál třeba posuneme v té diskuzi. Já vám mockrát děkuji, že jste s námi sdíleli všechny vaše názory a děkuji vám, že jste zůstali i přes ten stanovený čas. Loučíme se. Děkujeme.